strašně mě bolí nohy. Asi budu brečet. Dobré ráno. Taková bolest. Jsme úplně mrtví. Strašně mě bolí kotníky. Nebreč, to bude dobrý. Strašně mě bolí palce. Strašně mě bolí paty. Že tě huba nebolí. Největší peklo na zemi. Nos. Vítejte u dalšího videa. Právě se nacházíme ve vesnici Milngavie ve Skotsku a vycházíme na vícedenní přechod po West Highland Way, která má asi 96 mil. Mělo by nám to zabrat zhruba týden, tak nám držte palce a vyrazte s námi. Startovací městečko Milngavie jsme nechali za sebou. Teďkom šlapem tady v takovém příjemném lesíku. Skotské počasí nás zatím šetří, zatím jenom jemně mrholí a neprší. No a jelikož je West Highland Way, zkráceně VHV, jedna z nejvíce chozenějších dálkových tras v Británii, tak je úžasně značená, stezka je prošlapaná, pevná, žádný bažiny, nic. A kdybyste tady šli a chtěli se orientovat, tak se dívejte po značkách bodláku, což je skotský národní znak, anebo na nápis VHV. Dnešní etapu, která má zhruba 23 km, máme víceméně po rovině, ale za náma už se zvedají hory národního parku Loch Lomond, ve kterém se budeme pohybovat zítra. Máme asi 6 hodin večer a z našich vyštavených ksichtů poznáte, že už jdem docela dlouho dneska. Vstávali jsme totiž o 5:30 ráno, pak šli 5 kiláků do Windermere, udělali si krátkou procházku po Glasgow a celkově už máme dneska našlapaný asi 25 km. No a asi 10% West Highland Way vede po asfaltkách a my dneska ukrojíme první třetinu toho nepěkného terénu. I když jdeme převážně po rovinách dnešní etapu, tak tím, jak je to po těch šotolinách a po tým asfaltu, tak máme úplně zničená kopítka, hoří a Míše se chce brečet. A ještě zbývá 5 km do dnešního cíle. A kdyby vás zajímalo, proč ten telefon držím jako pako, tak je to proto, že mám na zádech obrovský těžký batoh a nemůžu zvednout ruku. Ono totiž Skotsko oficiálně otvírá asi až za 6 dní. A poté, co jsme si přečetli pár nenávistných komentářů na Facebooku, jak turisté rozsévají koronavirus všude možně, tak jsme si rozhodli nakoupit si jídlo na celý týden. To znamená, že nemusím do žádného obchodu, do žádné restaurace nikam, ale je to ta daň, že to mám na zádech. A myslím, že tak těžký batoh jsem snad nesl jenom v Brašově, když jsme šli na přechod Fagaraše a měl jsem tam 5 piv. Jsme si tady na lavičce dali malou pauzičku na svačinku a asi to byla ta nejhorší věc, kterou jsme mohli udělat. Ono se to tak příjemně rozleží ta únava, pak to vůbec nejde rozchodit. Asi budu brečet. Tak dneska už máme konečně za sebou, budeme spát tady v lesíku za Drymen a tady si uděláme, jak jsou ty věci párky dneska k večeři. Tak co mi chutná ti? Zasloužený odpočinek po dnešních 30 kilometrech. Škoda, že z té celkové tury West Highland Way jsme si ukrojili jenom 23 a ne opravdových 30. No. Vítr a deštík nás zahnal do stanu, ale naštěstí to byla jenom nějaká krátká přehánka. I tak už jsme ve spacácích. Já jsem taky ve spacáku. A asi si budeme číst. Tak dobré ráno, my máme 9 hodin a už jsme zbalení, nachystaní a teďkom nás čeká výstup na Coney Hill, no a podle toho, jak tady fouká, tak si myslím, že bude foukat i tam, tak už vám to řekneme teďkom. Z Coney Hillu bychom měli mít krásné výhledy na jezero Loch Lomond a potom k němu sestupovat. Tak my jdeme na to. Tak vrchol Coney Hill máme za sebou a právě sestupujeme k jezeru Loch Lomond, podle kterého se budeme přibližovat tam k tomu zasněženému kopci, což je Ben Lomond, na který dneska polezeme a má necelých 1000 metrů. Nikdy v životě už si nebudu stěžovat na kopec.
Kdo by řekl, že roviny jsou největší peklo. Největší peklo na zemi. Míšu hrozně bolí nohy a tak je protivná. Ale bolí jí z toho, že má puchýře a otlačená chodidla tady z toho tvrdého povrchu a z rovin. No ale říká, že už nesnáší roviny a že si nebude stěžovat na kopce, ale na Ben Lomond se mnou jít nechce. Uděláme si malé informační okénko. Jezero Loch Lomond je se svými 71 km čtverečními a hloubkou 192 metrů největším ve Skotsku. Možná jste nevěděli, že se tady loví lososy. No a losos je zajímavý v tom, že se narodí ve sladké vodě, potom skrz řeku přepluje do moře, kde žije svůj život a na páření se vrací zpátky do místa, kde se narodil, tedy většinou do Loch Lomond. A koryta řek jsou k tomu uspůsobený přes takové průplavy a kaskády, kterými se lososy dostávají nahoru. Tak jaké jsou tvé pocity po dnešních 19 kilometrech? Strašné. No musím říct, že já taky nejsem úplně nadšený, protože jsem mohl být na Ben Lomondu s nádhernými výhledy na celý národní park Loch Lomond a Trespass a místo toho se celý den štracháme podél jezera v lese, kde skoro nic nevidíme. Zase já si myslím, že jako není ostuda si přiznat, že na to prostě člověk nemá. No, já na to mám, ale Míša úplně ne. A to nesu prosím pěkně žrádlo na týden pro 2 a všechno vybavení. Míša si nese akorát svoje věci jako rematku. Jo, ale Kubíka akorát tak štípe noha, protože tam má puchýř, když to mě noha bolí. Ale opravdu bolí. Mě bolí achilovky, kotníky, pálce mě bolí všechno. Celá noha mě bolí. Že tě huba nebolí. Tak jsme konečně na místě dneska. Po 26 kilometrech úplně zničení. Na internetu jsme se dozvěděli, že v Národním parku Loch Lomond se vůbec nesmí tábořit. Není to tak asi úplně pravda, protože jsme cestou potkali spoustu oblastí, které jsou označené jako Camping Management Zone a tam se opravdu tábořit nesmí. Ale mezi nimi je to pravděpodobně dovolené. Kdybychom to věděli dopředu, tak se možná rozhodneme jinak. No ale protože jsme to nevěděli, tak jsme si našli butý Brochojš a v ní dneska budeme spát. No a co to vlastně ty buty jsou? Buty jsou takové domečky, chatičky, něco jako na Slovensku útulny, které jsou různě rozeseté po Skotsku a celé Velké Británii a je v nich spaní zdarma, možná tam naleznete i něco k snědku, můžete si tam udělat oheň a každá vypadá trochu jinak. Sice by správně kvůli covidu podle webových stran měly být zavřené, ale my máme štěstí a jedna je tady otevřená pro nás. Dobré ráno. Dneska máme 3. den, 3. etapu, ale jdeme to. Svítání nad jezerem, vypadá to na další nádherný den dneska. Jdeme dneska několik kilometrů lesem podél jezera a ta první část k hotelu Inverness byla taková docela v pohodě. Krásná stezka na jednoho člověka, hliněná, nebyla tvrdá. No ale tady ta druhá část směrem na další buty, tak to je krutý. Pořád nahoru, dolů, po šutrech, makačka. Jako za mlada. Tak po 11 kilometrech chůze podél jezera se konečně dostáváme k naší druhé buty na celé trase West Highland Way, která se jmenuje Dournbyre a je to druhá a poslední buty na trase, jiné už tu nejsou. Tak loučíme se s největším skotským jezerem Loch Lomond, podél kterého jsme ušli asi 29 km. No a teď budeme pokračovat proti proudu řeky Falloch směrem na sever. My tady šlapeme podél řeky Falloch, dneska už jsme tak na 20. kilometru a Míša zažívá svou krizi. Celý den si stěžuje, jak jí bolej nohy. Teďko mi ujela člověče, teď mě utekla dopředu, dala si pěkný náskok, jsem mi nestíhal. Se to muselo zlomit. Ale je to vykoupené slzičkama a stresovou situací, stresovým záchvatem. Můžu si dát dalších 5 kiláků? No. Nebreč, to bude dobrý. No akorát nevím teda, jak budeme tady brodit ten potok. Ano, tady chybí most. Tady je taková zajímavost. Mostek, co tu byl přes řeku,
jak si spadl. A tím pádem se to obchází tady někam doprava do kopce, kde je další most. A pak se schází zase tam dolů. Ale my jsme vybavení, protože potom chceme pokračovat ještě na Cape Wreath Trail a tím vás tady nebudeme zatěžovat. A tak si sebou vypakat, taháme gumáky, takže my se můžeme přezout a suchou nohou přejít. A nakonec to jde i bez gumáků. Tak dneska máme za sebou jenom 21,5 km, ale už máme konec, už jsme v cíli a budeme spát tady u řeky. Uděláme si revizi našich nohou. Na levé noze mám velký puchýř a otlak tady a menší puchýř tady. Na pravé noze mám puchýř tady, otlak na palci a samozřejmostí jsou obě otlačené paty. No a Míša má na pravé noze puchýř tu, pořádný. Tady prasklej. A tady prasklej. A na malíčku. A na malíčku. A na levé noze má otlaky, z níž jeden můžete vidět přímo tu. A tam. Takže tak. Tohle máme od prvního dne. Dobré ráno. Máme tady 4. den a my jdeme na to. Už na to začíná být starý. Jsme právě na místě, které se jmenuje Crianlarich Crossroad, což znamená, že jsme v půlce West Highland Way a už jsme 48 mil dohromady. A jinak je to dobré místo na kempování, táboření, takže když tady půjdete, můžete se zastavit. Tak máme čas oběda tady u jezírka a jak můžete vidět, snažíme se vysušit všechny mokré věci, které navlhly ranní rosou. No a teďkom šlapeme do vesnice Tindru, máme za sebou asi 11 km a dozvěděli jsme se, že tady to údolí je jedno z nejdeštivějších míst v Británii a prší tady asi 280 dní v roce, tak doufáme, že nás to nechytne, ale nemělo by. My sice spíme volně v přírodě, ale pro ty z vás, co chcete více pohodlí, tak je po cestě spousta takovýchhle kempů, jako tady Pine Trees před vesnicí Tindrum. Jsou tu pody, místa na stany a můžete tady spát i v autě, kdybyste se měli autem. Je super to využít, kdo budete chtít. My tady sedíme ve vesnici Tindrum, která je zhruba v polovině naší cesty, West Highland Way, nebo kousek za polovinou. A u místní benzínky mají úplně všechno. Tady v obchodě najdete outdoorové vybavení, kartuše, jídlo, úplně všecko, co potřebujete, dokonce se tady dá dobrat voda, jsou to veřejné záchody a ještě tady cedule někde na prádelnu pro máničky. No musím říct, že ta první etapa a i ty etapy kolem jezera Loch Lomond mě moc nebavily, ale tady to začíná být super na těch horách. Chybí nám poslední 4 kiláky, jupí. A strašně mě bolí nohy, strašně mě bolí kotníky, strašně mě bolí palce, strašně mě bolí paty. Koupila jsem si nové vložky za 2 pandy. A nepomáhá to. Tak po 24 km máme dnešní etapu za sebou a jsme na tábořišti ve vesničce Bridge of Orchy. Jak se cítíš? Taková bolest. To jsem to v životě nezažila. Já jsem si vždycky myslela, že po rovince to bude v pohodě. A teď lituju toho, že jsem někdy řekla, že do kopce je to náročné, protože ty rovinky to je peklo. Tak už jsme po večeři a řeknu vám, že Míša je teda super parťák, jo? Celou dobu jí tahám věci, furt na ní čekám, furt musím poslouchat nějaký stěžování a večer jenom přijde, sedne, řekne, že je unavená a že si ani se mnou nezahraje. A to se mnou celý den nemluví, protože se soustředí na svou bolest a své šlapání. A víte co? Byl to jeho nápad. Tak máme 5. den túry, zase jsme nad ránem pěkně mrzli, než už si to sluníčko. A dneska budeme začínat někam tamhle do kopce. Tak jsme se z našeho tábořiště Bridge of Orchy
vyškrábali na vrchol Mamkaraj, který má neskutečných 320 metrů. A za mnou můžete vidět několik skotských Munros, což jsou vrcholy, které jsou vysoké přes 3000 stop. No a nás teďkom čeká sestup k jezeru Loch Tula, které můžete vidět taky dole. A potom budeme přecházet přes řesoviště. Tady tato krásná kamenná tvrdá stezka byla postavena už v 18. století, aby se daly převážet různé věci. A samozřejmě tím, jak je to tvrdé, tak už mě po 9 kilometrech, které už dneska máme za sebou, pěkně bolí nohy. Že tě huba nebolí. My jsme právě uprostřed obávaných rašeliníš, vřesovišť, jedno jak to nazvete, mokřadů. A obávané jsou proto, protože se tady nachází mouchníčky, kterým se říká midges. A hlavně v létě vám nedají pokoj a budou vás neustále otravovat, hryzat, je to horší než komár. Když si najděte fotky, jak se to slítá, je to neskutečný, jak to člověka žere, jak je celý obsypaný. No a my máme štěstí, protože jsme tady na konci dubna a to ještě není jejich čas, oni se budou líhnout až tak v půlce května, takže my tu zatím žádné nemáme, máme to na pohodu. Jinak v létě jich je tady neskutečně. A tím jsme se dostali k další věcí, takovému našemu srovnání, který jsme chtěli udělat, že když tu jdeš v dubnu, tak máš sice v noci kosu a pak jako je zima kolem 0 a za stolik neprší a nejsou ty midges. No a když jdeš v létě, tak máš zase větší teplo, možná i více prší a hlavně jsou tu otravný muchníčky, které tě koušou. No a druhý srovnání je, že když jdeš teďkom v době ještě uzavřeného Skotska kvůli koronaviru, tak tu není moc lidí, ale zase na druhou stranu jsou zavřené všechny kempy a musíš si nosit celou bagáž a všechno jídlo na zádech. A když tu jdeš v době povolených restrikcí, tak zase máš výhodu, že jsou otevřeny všechny obchody, kempy, nemusíš toho moc tahat, ale na druhou stranu je to vykoupeno neskutečným množstvím lidí, kteří tady po tyhle stezce chodí. A ještě o těch midges jsme se bavili se Skotama, tak jeden říkal, že miluje Skotsko v zimě, protože nejsou midges, že se tu dá žít. A druhý zase říkal, že midges mají 2 stránky, jako špatnou, že tě to celé léto žere. A na druhou stranu dobrou, že z tohoto důvodu sem lidi jezdí jenom jednou a pak už nikdy více, tak tu nemají tak narváno, jinak by to měli strašně moc turistů. Tak jsme v nějakých 400 metrech na nejvyšším bodě dnešní tury a teď budeme se stupovat do údolí a je to dneska paráda. Úplně modré nebe, zasněžené kopce, nádhera. My teďkom scházíme k hlavní silnici a tady v tom lesíku, tak tady je hotel King's House, kde většina lidí končí dnešní etapu a my půjdeme tady k tomu lesíku pod Ďáblovým schodištěm a tady bychom měli spát my. A je to asi další 4 kilometry mezi tím. Tak po 24 kilometrech jsme v cíli. Pod Ďáblovými schody, kam zítra budeme stoupat. Ještě musíme najít nějaké místo na spaní, protože to tady nevypadá moc rovně nikde. A je tu kraval od silnice. Ale nám to nevadí, my dneska budeme spát jak 2 špálky. A přímo tady na této velké skále probíhá záchranná akce a vrtulník tam pravděpodobně vysadil záchranáře. Za chvíli si ho pojede vyzvednout. Tak dobré ráno, my už jsme nachystaní, zbalení a začínáme šlapat po Ďáblových schodech nahoru do sedla do 500 metrů. Jsme po Ďáblových schodech vystoupali do sedla, které má 550 metrů, čím jsme se dostali na nejvyšší bod celé West Highland Way. Máme za sebou i nejtěžší stoupání a teď budeme klesat do vesničky Kinlochleven, které je na úrovni moře, to znamená 550 výškových dolů. Tak bychom strávili odpoledne v Kinlochleven, kde jsme u hodné Češky Milady dobili telefony. No a potom jsme se odpojili od cesty West Highland Way, která začíná na předměstí největšího města ve Skotsku a podél největšího skotského jezera vede úpatí nejvyšší hory Skotska a celé Británie.
A vystoupali jsme zpátky do 400 metrů a teďkom tady šlapeme podél 2 jezer k Booty Meanach. No a odpojili jsme se protože zítra chceme vystoupat na Ben Nevis a tohle se nám zdála jako lepší varianta a tím pádem tady nepůjdeme poslední úsek West Highland Way, ale tak si myslíme, že to bude stát za to a možná to bude ještě lepší. A jelikož se naše Booty nachází na druhé straně řeky, tak nás čeká brodění teďkom na večer. Tak jsme u Booty, zvládli jsme to, jmenuje se Meanach, pojďte se pár dovnitř. Dobré ráno, dneska máme 7. den, dneska nás čeká Ben Nevis, ale bohužel se nám počasí trošičku zkazilo, je zataženo, fouká vítr a začíná pršet. Na poslední den, na nejdůležitější den, ale nám to nevadí. Když se ztratíme, tak se zase najdeme. Tam někam domů jdeme. Tak 9 kilometrů údolím po náročné podmáčené stezce máme za sebou. Překonali jsme několik rašeliníž, potoků, párkrát nám tam zůstala gumáka, ale zvládli jsme to. No a teď začínáme stoupat nahoru na Ben Nevis, kde podle toho, co je tady dole, bude hotové peklo. Tak jsme v sedle, který má 850 metrů. Zastihl nás takový deštík s větrem, tak jsme úplně promočení. Budeme stoupat dál nahoru. Tak jsme nahoře, zdolali jsme Ben Nevis, jsme úplně mrtví, protože jsme šli takovou těžkou cestou po hřebenech, kompletně promočení, sotva jsme tu vylezli. Je 3/4 a ještě se potřebujeme dostat dolů, ale jsme úplně durch, mokří a úplně vyčerpaní a zdolali jsme nejvyšší horu Británie. To byl fakt hnus, já už jsem úplně chcípal. Já už jsem vůbec nemohl, tyhle. Ale masakr. Neskutečný masakr. A to jsme šli ještě po ostrým hřebení, ale ten byl technicky v klidu. Jenom tady závěrečných 200 výškových po sněhu mám zdechli. A musíme letět dolů, co to jde. Někde se schovat a zahřát ve stanu. Hnus. Tak scházíme dolů a už jsme z nejhoršího venku, tyjo. Byla to dřina, byl to boj. Tam někam dolů musíme. Tak dobré ráno spodu. My už jsme nachystaní, zbalení, věci máme sice ještě trochu vlhké, ale i tak je to lepší, než kdybychom spali venku. No a za chvíli vyrazíme na túru, napojíme se na West Highland Way a za 4 kilometry bychom měli být ve Fort William na oficiálním konci. Tak jsme tu na oficiálním konci West Highland Way. Dneska nás to stálo jenom 4 km od kempu a celkově od té doby, co jsme vyšli od hotelu, máme asi 170 kiláků v nohách. Máme to za sebou. Bylo to náročný, dlouhý, někdy tvrdý. Málem jsme zůstali na Ben Nevisu, ale super.